V tomhle videu se vám pokusím odpovědět na otázky, kdy se ptáte, jestli je v Británii benzín, jestli není benzín, jak to vlastně je, jak ta situace vypadá. A nebo jestli vůbec je jídlo, jestli Britové řeší, jestli topit nebo jíst. Asi bych to zjednodušila takto. Ano, v Británii je složitější situace, ovšem to, co čtete v médiích a slyšíte tu tragédii, která se děje v Británii, tak si ji vidělte dvěma, to je vždycky, cokoliv slyšíte v médiích, vidělte dvěma. Neměla bych to říkat, ale jako už situace dospěla už do takového bodu, že už nemohu bránit jaksi média více. Takže asi tak to je. To asi stejné jako před Vánocema, vlastně teďko posledníma loňskýma, tak mi všichni do Británie, do Londýna napsali, tak vy nemáte co jíst, vy tam máte tragédie. Já jsem řekla, ne, vůbec nemáme tady úplnou pohodu, máme spoustu jídla, jak byla blokáda, že jo, jak udělal prezident Macron jaksi blokádu řidičů kamionů a kamiony nepouštěl, prostě nebyli schopni pořádně vyřešit testy a podobně a byla to tragédie. Takže takováhle tragédie vlastně stejně jako tehdy to bylo tak, že někde byly dočasně prázdné jaksi regály, ale ty se potom doplnily a v podstatě se vlastně jako úplně nějaká žádná velká tragédie se neděla. Musíme si uvědomit, že Británie, což je podobné, jako bych řekla, s celou Evropou dneska, je země, kde se, a to bych řekla možná Británie ještě extra, kde se celkově strašně dlouho hrozně plýtvá jídlem. Britové strašně vyhazují jídla, to oni řeší dlouho. Vyhazují oblečení, všechno, že jo, levný, jaký ty Primarky a tak, což je Primarky jirský, ale jako rozumíme si, jo, prostě strašně všeho Británie byl vždycky strašný přebytek všeho. Takže když teď Británie po Brexitu trochu schudne, což je ale i cíl mimochodem, protože ta země musí nejdřív padnout po tom Brexitu na dno, aby se mohla dostat nahoru. Všechno to očišťování těch negativních vlivů, který se na sebe přisála po celou dobu, co byla v Unii, i svým jaksi přičiněním, tak se vlastně musí teď od toho očistit. A ta Británie to dělá a takhle to samozřejmě funguje. Samozřejmě druhá otázka, jestli se daly některé věci předvídat, takže se vrátíme ke kamionům a k doplňování zásob. Jednoduše řečeno, je to jak kde, ale většinou to je tak, že třeba sem tam někde je prázdný regál, ale zase něčeho, nějaké potraviny nedostatek dočasně, což se potom doplní, nebo si to lidé najdou v jiném obchodě. Takže co se týče jídla, tak jak si jasně milovníci masa mají asi jako občas trošku problém, ale vždycky nakonec nějaké jídlo najdou, hlavně v Británii, jako hodně samostatných třeba řezníků a podobně. A ono se to vždycky nějakým způsobem prostě vykreje. Takže jídlo v podstatě je, topení v tuhle chvíli se stejně nějakým způsobem moc netopí a Britové topí jaksi. Britové topí, myslím, jako nedostatek plynu a podobně. Britové topí, jestli znáte systém, jakým se topí v Británii, tak to je, že se ráno, a to jako po celou zimu, jo, ráno mezi 6. a 9., kdy se lidi odchází jaksi do práce, tak se zapne topení a pak se vypne a zase se zapne večer někdy kolem 7. nebo před 7., a kdy lidé chodí jako domů a pak do nějakých 10 v noci se topí. A většina domácností, skutečně až na pár výjimek, má takto nastavený systém topení. Úplně šílený, kdy vlastně v určitých hodinách vy sundáváte ze sebe prostě věci a je vám horko a pak zase nevíte, co na sebe vzít, protože vám je zima, že se netopí. Jo. Británii prostě jsou takové extrémní místo, aby nechali celou tu dobu třeba na určité jakoby nižší teplotě, ale vlastně konstantní, zapnutá kamna celý den, tak to funguje to centrální topení. Čili já vlastně a každý cizinec vždycky pociťuje velkou zimu, a to se ještě představte z těch, ty, kteří nejsou z Evropy, ale jsou to ještě ty, co jsou z jižní Evropy, nebo z Afriky, nebo co přijdu z Asie, ty jako trpí, jo. Takže ty většinou se jakoby ještě, prostě co to řeknu, každý má ještě prostě na tajněčku nebo oficiálně ještě nějaký jako přímo topy a kamínka ulitý, všichni máme nějaký elektrický dečky nebo takový Britové a hlavně Angličané mají elektrický dečky a termoláhve. Já mám všechno, protože já jsem hrozně zmrzlá v zimě, takže jako myslím si, že jsme připravený, ovšem samozřejmě pozor, kdyby byl výpadek elektriky, pak by nám ani jaksi toto moc nefungovalo, i když zase tam ty láhve, co se plní tou vodou, taky ty ohřívací láhve, ty se dají naplnit i zrychlovarní konvice. Takže nějakým způsobem si myslím, že Britové zimu přežijou, protože opravdu jako Británie sice nejsou jako tuhý zimy, ale jsou takový vlezlý zimy a jakoby máte pocit, že tím, jak se vlastně topí tím divným systémem, tak vlastně ty zdi jsou častokrát takový divně nevytopený. A navíc jakoby všude máte pocit, že vždycky někde profukuje, nebo těžko prostě vysvětlit, pokud v Británii nežijete. Takže já si myslím, že Britové jsou a Angličané jsou, mají tuhej kořínek a
pokud žijete nějakou dobu v Británii, tak jste připravený na kde co. Takže hypoteticky si myslím, že i to se dá nějakým způsobem vybalancovat a přežít. Uvidíme, do jaké míry stoupnou ceny jídla a všeho možného, elektriky, plynu. A zatím už se to trošku ukazuje, ale zatím to nevypadá na žádnou kalamitu. Já jsem se schválně ptala i různých přátel, kteří žijí na různých částech Anglie, hlavně tedy Anglie, na jihu, na severu, vlastně i ve Walesu jsem se ptala asi dvou lidí. A takže toto je vlastně nějaký statement. Co se týče, takže ano, ten problém je, ale není to jako nic o přežití, ne v tuhle chvíli. A jakoby je to spíš lehký diskomfort, že prostě jednu věc nekoupíte zrovna tu, co chcete, je prázdný regál, tak jdete do jiného obchodu, tam je plnej a ten prázdný regál do dvou dnů je třeba už zase plnej zrovna toho a pak zase prázdnej jiný. Co se týče mě a benzínu, tak já osobně to nepocítím a hromadná doprava funguje, většinou autobusy jsou hybridní a všechno ostatní je hlavně na elektriku, to už je v nějakém jakoby módu, to funguje takto další dobu. Takže si myslím, že kdo jezdí dopravou, což je skoro každý, kdo nechce stát jako ve frontách, to je podobné jako v Praze, radši použijete MHD, dostanete se rychlejš, pokud nepotřebujete něco převést, nebo vlastně nejedete někam, kam byste museli fakt asi jako čtyřikrát přestupovat, tak v podstatě mít auto ve velkém městě je v podstatě nesmysl, pokud fakt nechcete prožít svůj život ve frontách. No a v traffic jamu. Nicméně, pravdou je, že benzínky, oni jsou vlastně jako plný a dokonce i ty firmy, i často řidiči nákladňáků říkají, hele, jako teď my vozíme dost toho, to zase není, že by toho nebylo dost. Ano, jakoby máme nějaké problémy, je to nějaký problém, ale kdyby lidé nepodlehli panice, kterou vyvolali média, samozřejmě i ostrovní média, a tak v podstatě by nebyl problém, protože ti lidé prostě jezdí, ještě prostě berou do kanistru a kdyby v podstatě fungovali a tankovali normálně, tak by asi se skoro ani neprojevilo, jo. Prostě sem tam by u nějaké benzínky došel benzín, tak by jeli k jiné. Takhle samozřejmě oni udělali zátah na benzínky, teď samozřejmě někde potom nemají, pak si dělají lidé legraci, že někdy si ani nevšimnou, že stojí fronty před zavřenou benzínkou, protože ti lidé si myslí, že jako čeká na nějaký náklad, to se teda stalo taky jako u jedný známý, ale a na severu, ale prostě ano, jako lidé stojí fronty u benzínek, už i městské části z Londýna, některé jejich starostové začali žádat lidi opravdu vydávat prohlášení, ať zbytečně tam nestojí, protože ještě ten problém je, že oni dělají fronty u těch benzínek a blokují potom několik ulic ještě různých, že se přesně prostě nedá jezdit. Což je teda problém, ale je to podle mě panika vyvolaná médií, ale nejen médií, protože lidé nemusí těmi médiím věřit, mohou si věci ověřovat a mohou zůstat klidní. No, což se neděje. Tak. No, a já navíc mám pocit, že benzín se moc nedá, ne, to bylo přece, jak v Česku taky byla krize, tak se to lidi nacpali, vylili do vany, ono to pak stejně vyprchá, ne, benzín je těkavý, není, tak stejně, takže nevím, ale jako ano, krize, ale vyvolená spíše jaksi takým stádním chováním, což je takový dnes vliv v dnešní době dneska, tak to stádní chování vidíme všude. No a jako výraznější než jindy, ono je jako vždycky všude, ale řekla bych, že zažíváme poslední rok a půl takové období, kde to státní chování jaksi přebírá, jaksi, že umocňuje všechny negativní jevy, protože úplně stejně to bylo, když byla pandemie, začala vlastně, tak také Britové, stejně jako jinde, všichni šli, teď jste vykoupili mýdla, vykoupili toaletní papíry a nejvtipnější bylo, když potom před tou další vlnou podzimní pandemie, tak zase prostě se lidi připravovali na nájezdy, ale už ne tolik, už si lidi psali i říkali, hele, jako nedávno jsme vyhazovali zásoby, co jsme si nakoupili před tím prostě na jaře, no v tom pozdním jaře, protože v Británii se to začalo řešit trošku déle než v Evropě a v Česku, pandemie a tak, a ty uzávěr lockdowny, takže jako už byli vyléčeni, takže už tolik nenakupovali do zásoby, ovšem benzín je věc druhá, ještě navíc vlastně umocněná tou klimatickou vlastně dohodou, kterou Británie dokonce ještě si dala tvrdší limity, než si dává i Evropská komise například, takže to je otázkou. Tak a taky to vlastně umocňuje trošku tu paniku lidí, co se bude dít.
Tak to je asi k tomu. A ještě bych se vrátila ale k samotnému problému těch řidičů kamionů a ve spojitosti lidé říkají, je to Brexitem, není to Brexitem. Všechno, za všechno, co se teď může děje v Británii, rozhodně z části může Brexit. To bude určitě podepsaný, někde to nebude tolik, ale všude tam minimálně ta jemná spojnice je. To je jasný, to jako ani není možné, aby tak nebylo. A všude je teď velká spojnice k pandemii. Já si myslím, že za to může hlavně pandemie, protože spousta, například to není, nejsou jenom řidiči nákladňáků, spousta to, že se třeba řeší, že není moc lidí v pohostinstvích, takových těch částečně jakoby, i trošku profíků, vlastně těch vedoucích, těch obchodů, fast foodů a podobně, kteří většinou jezdili z Itálie, ze Španělska, tak spousta těch lidí se ne kvůli Brexitu, ale kvůli pandemii se vrátili. Protože ten Brexit, jako požádat o presettled status, to jako to i jako cvičený jezevčík bez půlky mozku by vyplnil presettled status, který vám automaticky dá na pět let, vám prostě dali štempel, aniž jste museli cokoliv dokládat, jenom jste museli doložit v podstatě úplně jednoduše, že jste přijali před tím, než bylo to ten konec toho transitního období. A v podstatě jste dostali štempel na 5 let s tím, že vlastně během těch 5 let, pokud jste už byli díl, tak můžete v klidu doložit a nemusíte se stresovat a pak požádat o občanství. Jako, takže já si myslím, že tohle to jako bylo velmi benevolentně uděláno, takže si myslím, že to tímhletím určitě nebude. Ale ono hodně lidí prostě tím, jak byla lockdown, teď se nemohlo cestovat, tak hodně lidí se prostě na to nakonec vybodlo a rozhodlo se, že se vrátí ke svým rodinám. Hodně, protože to těžce nesli Italové, Španělé, prostě ty jižní národy, které jsou hodně zvyklí vídat se jako s rodinou a byli zvyklí často jezdit za svojí rodinou na návštěvy a podobně. Takže ti to nakonec vzdali a rozhodli se žít raději u svých blízkých, taky ono během pandemie přehodnotíte to jinak. A hlavně tihle lidé z těch jižních zemí, hodně oni jsou zvyklí žít velmi společenským životem a v momentě, kdy máte lockdown a stejně nikam nemůžete, tak on najednou vlastně ten Londýn ztratil fakt jako, já myslím, že jsem to i říkala, jakoby ztratil půlku kouzla. Jo, bez společenského života je Londýn, on má charisma a zůstane, jo, ale zvlášť jako pro ty lidi z těch jižních zemí Evropy, co jsou zvyklí se hodně bavit a opravdu jezdili ty cizinci s jinými důvody než do Londýna nebo do Británie, než třeba lidi, zatímco lidi z východní Evropy jezdili do Británie vydělat si peníze, často se pak i vraceli, prostě si vydělali na dům a jeli zpátky, že jo? A nebo prostě jeli, vydělali na práci, prali přídavky na děti a pak se vrátili. A vlastně celý ten benefit, ten benevolentní systém vlastně i využívali, zneužívali řada z nich, jo. Většinou třeba lidi z Rumunska a tak, ale chodíme i u Češích, že jo. Takže to se vlastně dělo. A když to ty jižní národy, ty spíš jakoby přijeli a spíš rozfrcali peníze a to, co vydělali, tak většinou rozfrcali za zábavu. Ty většinou jako, když to hodně třeba Čechů, většinou v podstatě moc mi přijde, že nikdy nežilo v Británii nějakým způsobem společenský. Teď myslím ne ti, kteří přijeli studovat a pracovat na vyšší pozice, ale takový ti, co přijeli na ty nižší pozice, většinou přijeli a vydělávali peníze a pak nikde moc nechodili, aby neutráceli, že většinou přijeli domů a pak doma maximálně tak jako si koupili pár piv, napili se a druhý den zase ráno do práce a pak ten kolotoč a pak odjeli s naspořenýma nějakýma penězma. A případně si udělali sem tam pár nějakých výletů, když už ty Anglie jsou, tak jako aby teda něco viděli, ale jakoby není to vůbec nic proti tomu, jakým způsobem jako přijíždí spíš utratit peníze lidé z jižních národů, nebo třeba Australani, Američani, jo, kteří dostali třeba půlroční víza, tak vlastně tak je jako všichni, kdo přijedou do Londýna, mají nějaký důvod přijet a každý má nějaký jiný. Lidi z Asie ty většinou přijeli spíš jako založit nový život, jako jo, a tak dál. Prostě všichni ty migranti jakoby mají různý důvody. To prostě vůbec jako migranti, to nikdy není celá jedna skupina a v Londýně už vůbec ne. Takže z těchto důvodů vlastně ten Brexit plus pandemie udělá jako tlustou velkou čáru. A to se dotklo, myslím, že právě i těch řidičů nákladňáků.
a dalších. Takže a navíc těm jako opravdu zasadili tu strašnou ťavku v tom lednu, v tom prosinci lednu o těch Vánocích. To jako vůbec mě udivilo, že vůbec nějaký ještě byli schopný a připravený jet vůbec do Británie. Obdivuju celou dobu. No, co mě nicméně jako udivuje to, že přece mě teda, musím říct, docela naštvala britská konzervativní vláda Borise Johnsona, což vy víte, že já jsem jako poměrně neúplně fanoušek, ale jsem velmi ráda, že jsou tam zrovna oni a ne jak si Labour Party. Takže mě ale naštvalo to, že přesně tenhle ty problémy přece, to není jako, že najednou z ničeho nic by se vykutily problémy. To tak vůbec není. To celou dobu takhle tady bylo. Dlouhou dobu si prostě tyhle ty věci řeší. Celou dobu se vědělo, že se nestíhají dělat zkoušky kamionáků, nebo nemůžou, protože jsou opatření. Takže tam bylo vidět, že přece nebudou. Bylo jasný, že je Brexit, že prostě je to jiný, že prostě některé kvalifikace se prostě neuznávají z Evropy, nebo je to složitější proces. A teď všichni ví, že Angličani mají na všechno dost času, takže všechny procesy trvají v Británii hrozně dlouho, hlavně v Anglii teda. Jako, jo. Takže třeba dvojnásobně ještě než v Česku, kromě možná asi stavebního řízení a stavění dálnic, jako na to má pro... To, v tom jsou lepší Češi než Angličani, co se pomalosti týče. No, a takže to jsou všechno nějaký faktory, které si vemte k sobě a na tohle ta vláda mohla být připravena. A to, že jako teďko slavnostně vydají 3měsíční víza jako pro kamionáky, no to samozřejmě nic nevyřeší. Jednak 3měsíční víza, jako tam oni tam potřebují pokrejt minimálně dobu jednoho roku, než se to všechno pořeší. Jo. Takže třeba se jim podaří udělat to... Pokud se odborům podaří vyjednat lepší podmínky pro řidiče kamionů a vlastně bude to lukrativní job a oni stihnou prostě rekrutovat a zacvičit a zajezdit lidi z Británie, kterých je docela dost, hodně mladých lidí by to mohlo dělat, jo. Ale prostě, když to, myslím, kamiony musí až od 21, no, tam musí být a plus nějaká jako doba, no to u těch kamionů tam ještě je praxe, jo, takže tam nemůžete taky jako hned každý, proto jako minimální doba jednoho roku. Takže asi tak a plus vlastně nějakým způsobem nalákat lidi teda prostě z Evropy, pokud chtějí. Bude to, jako podle mě tohle je jako proces na jeden rok a jako já vůbec nechápu, co celou tu dobu dělali, protože to právě měli připravovat. A teď se 3 měsíce před Vánocema se řeknou, že nebudou mít tolik dárků nebo tak. Tak jako nevím, no. Tak prostě se na to měli myslet teda trošku dřív, to mě trochu naštvalo. Třeba v Jižní Anglii vím určitě, a myslím, že to není jenom v Jižní Anglii, když jsem třeba byla v East Sussex, tak tam prostě oblasti, tak tam chybí třeba veterináři, jejich pomocníci, protože tam se stalo přesně to, že oni sice tam byli ty kvalifikovaní lidi, ale nebylo to jenom kvůli Brexitu, právě kvůli té pandemii, že nemohli jezdit ani navštívit rodinu, nebo nikdo nemohl přijet za nima, tak prostě se nakonec vrátili do svých domovin. A to byli lidi ale jako z různých zemí, to nebyly třeba jenom Jižní Evropa nebo Východní, bylo prostě byly všude možně. A tam to zase jde udělat nějakýma prodlouženýma vízama, zjednodušit vízový proces pro určitý skupiny obyvatel, pro určitý, promiňte, skupiny pracovníků, který potřebují. Takže, ale to byl cílem Brexitu. Jo? A ten cíl Brexitu je, aby se Briti naučili pracovat a dělat si ty práce jednoduchý, pro který prostě jako najít dneska anglickou uklízečku je v podstatě skoro zázrak, protože všichni byli zvyklí, že to dělají prostě lidi z východní Evropy. No tak samozřejmě můžou to dneska dělat třeba migranti z chudších zemí, třeba z Afriky nebo z Asie, ale už teď tihleti migranti vlastně v podstatě se zjistilo, že bez nich by nefungoval NHS, což je britský zdravotní systém. Protože v Británii to funguje tak, že se vlastně obory, ve kterých nikdo nechtěl moc dělat, tak se udělali, v Británii se platí školné, poměrně drahé na vysokých školách, takže jsou, myslím, asi 3 nebo i pár oborů, který jako se nikdo nechce dělat, tak jsou bez školního a tam jdou většinou tihleti lidé z těch trošku chudších vrstev. A to je učitel pro nižší stupeň, což je docela vtipný, protože třeba v Česku nebo v Německu je to docela jako dobrá profese, ale v Británii, když řeknete, že jste učitel ještě třeba základky, tak to znamená, tak si ten druhý přeloží jasně, tak je z chudší rodiny, neměli na studium, ale zase není úplně blbej nebo blbá, takže takhle, a nechtěla být zdravotní sestra. Další je zdravotní sestra a další sociální pracovník. To prostě nikdo nechce dělat, samozřejmě logicky, takže prostě, a proto se vlastně i řešilo během pandemie, u té první vlny, oni totiž Britové si dělají statistiky. Vždycky, když jdete na test, když jdete očkovat, všude si píšete, zaznamenáváte, jestli jste bílý, jestli jste černý, když jste černý, jestli jste černý Aziat, nebo prostě z Afriky, nebo jestli jste z Karibiku a tak dále. A jako mně to třeba až přijde absurdní, já si říkám, proč tohle to dělají, jako
tak jako fakt si vedou přesnou evidenci, mně to přijde až jako skoro diskriminační, jo, jako nediskriminuje nikoho, ale přijde mi to trochu zvláštní, že jo. No nicméně, abych se vrátila jako k podstatě věci, takže oni si vedou velmi dobrou statistiku a fakt se zjistilo, že se opravdu minimálně v té první vlně se nakazilo hodně právě těch jakoby barevných, když to tak řeknu, nebo afroaziatů, nebo lidí, kteří se třeba už narodili v Británii, ale mají afroazijský kořeny. Třeba rodiče, nebo prarodiče přišli, či spíš rodiče. A pak se zjistilo, že to možná ani není barvou pleti, nebo prostě míst, ze kterých má nějaký background, ale že to je vlastně tím, že v podstatě spousta z nich pracovala jako frontline pracovníci, protože spousta těchto lidí totiž právě nacpaná do profesí, které jsou právě zdravotnictví, sociální péče, řidiči autobusů, pracovníci metra, v podstatě na spoustě těchto míst, který vlastně jako najdete strašně málo Angličanů, pokud ano, tak těch vedoucích pozicích. A vlastně a navíc ještě po odlivu Evropanů, kteří dělali tohle, plus ještě dělají takový ty uklízeče a tak, tak vlastně doplňují zase znova tyhle ty lidi, v podstatě řekněme uprchlíci nebo migranti, jako už jakoby nějakým způsobem přetavený do té společnosti. Takže vlastně Britové zase pravděpodobně po těch Evropanech vyplní tuhle tu díru tímhletím, jakoby, nebo těmito lidmi. A zase to jako nebudou jako dělat, jo. A ten problém přece, aby princip jako Brexitu byl, aby Angličani byli soběstační, aby se jako naučili pracovat, aby se teda případně zvýšily ty sazby prostě pro některé profese, což samozřejmě, který nikdo nechce dělat, že mají pocit, že jsou málo honorovaný nebo společensky podřadný, což asi znamená nacpat peníze do systému, což se teď udělalo, takže inflace, která je teda teď všude, ale Británie samozřejmě logicky, teď oslabený prostě centrum city a tak dál. To po Brexitu, to je Brexit, to je bez deva. A teďko vám tohle všechno, vám tam takhle jakoby se vaří. Ale vy víte, že tohle ty Britové chtěli. Oni chtěli zaměstnat spoustu lidí, kteří jim tam žijou na sociálních dávkách. A problém je, že oni zase, když odejdou ty Evropani, tak to zase zaplátnou těma. Ale tam nebudou mít problém, že to jsou většinou lidi, kteří už jim jako zůstanou. Jo. Ale vlastně, když se dneska řeší takový to pořád jako britský koloniální myšlení, tak si přiznejme, že oni ho vlastně pořád mají, protože v podstatě jako většina Angličanů prostě neřeší, že bude dělat tyhle nižší profese. I když jako samozřejmě i u původních Angličanů existuje samozřejmě ta nejnižší třída jako společenská. Takže v Británii se děje velmi pomalým procesem samozřejmě tohle a skřípe to. A proto se dějou v Británii tyhle ty věci. To je jedna část problému, pak vám ještě řeknu, jak se snaží vlastně výpadek vztahů s Evropskou unií nebo pošramocený vztahy vlastně řešit, to jsem vám slibovala, že vám vysvětlím, co a jak, vlastně zároveň vám k tomu řeknu o výměně ministra zahraničí nebo nové ministrině, se kterou přijde Thatcherovská jaksi doba, a možná asi ano, no když vidím tedy to, co udělali ohledně těch podmínek cestování, no tak jak řekli, že to bude super, že to zlepší, zjednoduší, nakonec by řekla, že víceméně nula od nuly pošla. Takže tak. Takže přemýšlím, jestli jsem zodpověděla všechno, na co se mě ptáte, čili ano, nedostatek benzínu jakoby vypadá to, že je, ale já si myslím, že to není to ve skutečnosti velký problém, je to spíš problém paniky. Je to menší výpadek, který by nebyl až tak markantně zaznamenatelný, ale prostě je. Nicméně pak se ptáte, jestli já pociťuju nedostatek benzínu, já ho nepociťuju. Takže tak, protože kde nic není, nic nebere. Tak, neboť nemá tady auto, nemůžete pocítit nedostatek benzínu a jak říkám, MHDčka se to netýká, ty to mají nějakým způsobem pořešený zjevně. Tedy tou elektrikou hlavně, no. Takže tak, no. Pokud máte ještě nějaké dotazy, vždycky mi je dávajte různě pod videa, nebo na sociálních sítích, hlavně teda po Twitter a na Facebook taky koukám, tak jo. Tak se mějte hezky, moji milí, a držme si palce v téhleté podivné době. Samozřejmě je katastrofální scénáře, které vidíte ohledně Británie v médiích, vždycky na nich je něco pravdy, neříkám, že ne, situace po Brexitu nebude růžová, ale jako to bylo jasné, takže podle mě to není žádné překvapení, akorát ta pandemie do toho trošičku jak si hodila ručník, ale děje se přirozený proces, kterým Britové měli projít a kterým si bude muset projít každá země, která bude chtít odejít z Unie. Nejdřív to bude velmi bolet, jako každý rozchod, a pak zjistíte, že to je možná jako konečně lepší.
A ne, já nechci nic říkat, abych neovlivňovala volby. Já jsem se dala velkým vykřičníkem, že nebudu říkat nic, čím bych mohla ovlivňovat volby, což je jako jedno, protože já nejsem žádný velký influencer, takže si jako dovoluju jaksi někdy jaksi razantnější názory. Kdybych byla velký influencer, tak bych si dávala jako asi větší pozor. Protože bych se nechtěla cítit odpovědná za ovlivňování lidí. To, co někteří lidi dělají hrozně rádi, tak jako já to nenesu ráda. Tak, ale já vím, že mě většinou poslouchají lidé, kteří mají jaksi svoje vlastní nějaké jako myšlenky poměrně pevné a sledují různý, jako různé další zdroje. Takže já vím, že vy se jim tak ovlivnit nedáte a že mě berete pouze jako doplňující zdroj a zaplať vám za to. A to je přesně to, jak to má být. Mějte se hezky, dělte všechny informace dvěma, těch z médií, moje, všechny, ale věřme, že to bude dobrý. Tak, hezký den vám přeji Janina z Londýna.